My vlastně děláme muziku na samém pokraji žánrového spektra. To je pravda. Já té naší muzice, co děláme, říkám techno. Někdo k tomu říká tribe, acid. Liveset je reprodukovaná muzika, hraná živě, takže vlastně ten performer dává dokupy kusy muziky a dává to do nějakého celku, který může prezentovat na té akci. Náš liveset je jako kterýkoliv jiný liveset. Je to víceméně písnička rozložená na jednotlivé elementy. Nejblíž je k tomu takový jako zvukařský pult kapely během koncertu. No, máte jako prostě kopák, hajtku, virbl, kytaristu, ožralej klávesák. Jo, prostě všichni jsou tam na tom pultu rozsegmentovaný a my díky jako analogovým nějakým jako přístrojům můžeme jako ovlivňovat jejich průběh dle nálady na tanečním parketu. Jsme na Breakfestu, který patří k našim vlastně nejoblíbenějším tuzemským festivalům s více než 18letou tradicí. No a toto místo vlastně slouží už jako dlouhá léta jako scéna vlastně umělců z celé Evropy. Převážně je to tady postavené na dědictví anglických DJs a hudebníků, který sem vlastně soundsystémovou kulturu přivezli v 90. letech. Akce je organizována naším jako přátelným soundsystémem Mayapur. A my tady dneska večer, vlastně asi ve 3 hodiny ráno, zahrajeme s Adamem Mandalem Double Live Set. Poslední dobou už nebývám nervózní. Takový to napětí, co člověk cítí, je to taková zdravá tréma, nebo spíš jako napětí z toho očekávání, já se těším před setem. Já mám určitě trému, ale je to takový příjemný jako šimrání kdesi jako v žaludku, který člověka vyburcuje k výkonu. Jo. Jako zavalí mě takový jako pocit zodpovědnosti za ten stav těch tanečníků. Tak na to, abych neměl trému, tak nesmím být moc na sračky nebo skoro vůbec. Jako jsem trošku zulenej, měl jsem pár panáků, pijeme tady vlastně s panem kameramanem slivovici. Já jako často úplně střízavý nejsem, ale samozřejmě člověk nesmí být úplně na sračky, protože pak by byl základní problém si ten gír celý zapojit. A za chvilku můžeme dát, jo. Ti řeknu. Jsi ready? Ještě moment. A jakože už rovnou basu? Rovnou basu, jo? 1, 2, 3, 4. To by bylo fajn, kdyby nám tady ten přechod vyšel, no, takhle. Všechno řídí program Ableton Live, který je synchronizovaný s váňovou částí přes protokol Ableton Link, takže my tady máme sdílenou časovou osu, zvolili jsme stejnou zvukovou kartu se spoustou výstupů. Přes MIDI triggeruju tady Elektron Digitact, já to mám jako takovej další deck s bicíma, s dlouhýma, krátkýma hajtkama. Doplňuju ho Elektron Digitone, kde jsou takové jako atmosféry, schýzy, různý jako basové efekty, jenom takové jako opravdu jakoby podivnosti, které zvyšují napětí. K počítači mám připojený tady zvukovou kartu Motu Ultralight, abych si mohl poslat zvlášť do šavlí kopák, hajtku, klep nebo snare, který je ve stereu.
Dál basu a to ostatní, který si ještě ovládám tady tím MIDI kontrolerem. Velmi šikovná mašinka Blackbox, Electron Digitact. Dál tady je Bastel Instruments Softpop 2, což je od kluků z Brna z firmy Bastel Instruments, to je takový synťák. Já si to používám na 303 zvuky. Je to šikovný, opět je to velmi malý, vejde se to do kufru velmi jednoduše. Tohle všechno můžu prohánět efektama. Tady máme Eventide Time Factor, což je delay modulární. Tady ta krabička růžová je pasivní distortion od našeho kamaráda Hezeda z Drážďan. Má krásný kulatý zvuk, který používáme na popák nebo na basu. No, poznámky jsou strašně důležitý, že jo? Vlastně tady Petr má deformaci z práce, kdy on jede v opeře timecodovou show vlastně, jo? Takže máš po bodech vypsaný jednotlivý body. Počkej, vole, tak my jedeme normálně podle not, jako kolik. No je, jasně, to je analogový lidský timecode. Analogový, no. Analogový lidský timecode, takhle jsem to vlastně chtěl říct. Ve státní opeře pracuji jako zvukař, takže vlastně jsem furt ve zvuku, jo, v tom ponořenej. No. Když na to přijde, tak občas některé desky jsme ji poslouchali přímo ve studiu státní opery, což je super, takže tím děkujeme státní opeře za tady tu příležitost. Živí mě hudba. Jo, já dělám ve firmě, která sem dováží světelnou a zvukovou techniku. V rámci toho děláme hodně marketingu, natáčíme videa, píšeme texty, prodáváme techniku a vybavení, takže se s tím samozřejmě člověk musí naučit, aby to mohl efektivně prodat. Děláme workshopy, je to taková jako rozličná práce. Další věc, kterou ještě jako děláme, je taková jako grafika na volné noze. Všechno to ale víceméně souvisí s hudbou, jo? Od letáků na akce po grafiky na naše jako desky. Já jsem ten první obrázek naloženýho zemi v tom takovou podivném inkubátoru udělal vlastně na cestách v Kolumbii. To bylo první, jenom tohle. Jenom tohle. Konec, jako. Jenom ten konec byl jakožto reakce na nějaký bonmoty, který zrovna byly jako vypouštěný v éteru, a potom vlastně, když jsem se vrátil, tak si přišel s tím nápadem, že bychom udělali jako Zemantek. Jsem vlastně v poslední době zalíbil třeba jak měl projev ve sněmovně, kde jako krkal, takže z toho krkance jsem udělal basu. A tak vlastně jsem zmutoval ty jeho slova do nových jako acidových zvuků. Takhle vypadá ten Zemanův track v Abletonu a jeho legendární krk, z kterého jsem si udělal fajné basičku. Tady to je náš vlastně asi první collab track na nějakou desku. Ten track jsme začali dělat tak, že jsme vlastně jamovali ve studiu, nahráli jsme si nějaký hardwareový synty, trošku blbli s knobama, udělali jsme si nějaký základ a pak jsme to v Abletonu dodělali. Tady ty společní tracky s Timem se vyznačují tím, že jsou většinou komplikovanější, než věci dělám já. Často mám problém se v tom vyznat, když mi Timmy vrátí ten track z jeho příspěvku ze studia. No a tady je více jak 20 let mojí technohistorie z DCT Records. No, první deska vyšla tuším v roce 2000, zrovna tady, DCT1. DCT6, Suburbas. No, Joel, já mám pocit, že tady na té desce zrovna je to jeho první deska s digitálníma trackama z počítače, protože on dřív produkoval desky na mašinách, stejně tak jako teď hraje. Naše první deska s Timem, jako kde teda jsme neměli společný track, ale kde jsem vlastně oslovil Timmyho, jestli by se mnou nechtěl dělat label,
Takže vlastně tady tou deskou jsme to odpálili někdy před 8 rokama. Tady ta deska, to je limitovaná edice, s Timem jsme udělali s potištěným takhle obalem na sítotisku, vyšlo jich jenom 300 a je to vlastně záznam našeho livesetu. Tady vlastně sítotisková grafika, vlastně z mojí dílny. Původně jsme si řekli, že to jako normálně natiskneme, ale nedošlo nám, že jsme zvolili povoskovaný povrch obalu, takže nám to z toho slezlo. Takže tady vidíte testovací kousek. Posléze jsme usoudili, že potřebujeme víc toxický svinstvo, který na tom bude držet. Takže vlastně výsledek je tady a má se opravdu k světu. DCT-12. Tady ta fotka je z neblaze proslulýho CzechTechu 2005, kdy nás tam zmasakrovali policajti. A ještě než k tomu došlo, tak si tam náš kamarád takhle dělal forek o jednoho fízla, jako jestli otvírá pivo. No a pak jsme tam dostali teda hrozně přes držku. No. Tady máme Zemana i s komiksem hezkým. No a protože Zema přestal chlastat, tak jsme si řekli, že bychom mohli udělat radost. Takže jsme tady a přineseme mu desku. Já jsem se chtěl zeptat tady toho pána v té budce, víš? Ale teď ale nesmím volit. No tak to je jedno, ne? Ale trošku se bojím toho pána s tím samotalem. Tak já se zeptám toho pána s tím samotalem. To je pan prezident dneska. To se neuvěděl. To jsem mu tady nesl dárek. Nebo kde bychom ho mohli nechat aspoň. To se musíte obrátit na prezidentskou kancelář. A kde nejdeme na kancelář? Vlastně vstup je okolo katedrály a tam na té schodiště. Jo, tak jdeme. Tak. Guten Tag. Čekáme na paní z podatelny, která si snad od nás desku převezme. Dobrý den. My máme tady takový dárek pro pana prezidenta. Je to gramofonová deska. Je to taková satyra, snad se neurazíte. No, já potřebuju ale od vás odesílatele. Jenom jakoby od koho to je, stačí. Odesílatele a adresu. Protože jinak by to bylo jako anonym, to já nemůžu přijmout. Vy nemůžete, jasně. Učíte mi tu desku? Nesem. Já musím pro internet Relgen. Teď mít teplo tomu vadí, no, takže Relgen je v pohodě, si myslím. Protože si to pozor, že vás dveře. Takže tak, takže to předá dárek panu prezidentovi. Jo, přesně tak. Díky. Tak jdeme. Oficiální předání vinylové desky DCT-14 panovi prezidentu republiky. Prošla rentgenem, zaměstnanci místní ostrahy zhodnotili, že tam není žádné nebezpečí, takže můžeme jít na pivo. Opět a milost. Opět a milost. A milost. Tak vlastně jsme právě našli obchod, který jsme chtěli najít, a to je shop s vinylama. Asi jsou to kluci z Holandska, tak se s nimi zkusíme dohodnout, jestli by si od nás nevzali pár destiček tady naší vonavý české produkce. No jak tady můžete vidět, tak to je vinylová kultura na free techno scéně hodně rozšířená, takže v současné době se hraje hodně z digitálních jako platform, jako jsou CD přehrávače a kontrolery, ale v té industriálnější a té syrovější části, té vlastně podvratné části elektronické muziky
se ten vinyl stále drží jako stálice už několik let, což vlastně dává nám i prostor na tomhletom jako undergroundovém trhu fungovat a pomáhá to hodně se jako rozvíjet vlastně a je to takový jako způsob toho financování toho celého a souvisí to i s merchandisingem vlastně. Takže se ti to podařilo udat jako celý. Jo. Takže jsme udali celou krabici. Takže již může mít kalet už. Ale vlastně jsem rozjedá, jsem tady, já jsem hrozně dlouho nebyl takovýmhle tekrivalů. Jo, je to velký jako no. Step Evolution patří aktuálně k největším vlastně takovýmhle akcím v současnosti, který můžou proběhnout a je to hlavně díky tomu místu, který je vlastně skrytý v takovém údolí a jako hlasitá produkce tady vlastně nikomu nevadí v okolí. Což je super. Což je jako jedna z mála příležitostí pro ty sound systémy, aby mohli vytáhnout vlastně kompletní zvuk. Pro mě techno je rituál. Sled zvukových věmů, které se slívají v mozku posluchače v nějaký zážitek. Člověk staví kyborga, jako je tam spojení jako ty živý hmoty a těch zařízení, které nás obklopují, takže to svým způsobem reflektuje i naši současnou jako společnost, reflektuje to sériovou výrobu. Techno vlastně vzniklo v Detroitu, skládali to černoši, kteří přišli jako pracovat na linku jako na výrobnu aut a potom doma dělali nějakou muziku, jo. Takže tohle to celý jako reflektuje o dost víc, než si podle mě dokážeme jako přiznat. A ten společný jmenovatel je jako zvuk. Společně nahráváme a děláme live set už od konce covidu, by se dalo říct, no. Takže 2 roky. Nápad dělat společný live set nevyšel ani z mojí, ani z Petrový hlavy, ale bylo to na základě požadavku Davida z Luxoru, jestli bychom nebyli schopni odehrát společný live set na jeho akci X Massacre. Jako mně to přišel docela dobrý nápad, protože už spolu dlouho jako děláme desky. Vlastně to bylo takový docela jako logický vyústění naší mnohaletý spolupráce zkusit něco dohromady i na stage. No a pak shodou okolností ta akce vlastně ani neproběhla, takže my jsme místo X Massacru byli spousty festivalů a akcí během celého roku a na X Massacre jsme se dostali až s ročním zpožděním. Mně je jedno, jestli hraju na festivalu nebo na free party, já mám rád oboje. Jako nemůžu říct, prostě každý to hraní má něco jiného do sebe, ale jinak, jak říkám, mám rád oboje, takže nějak v tomhle tom. Já si myslím, že pro spousty lidí z naší subkultury je vrchol povedená free party, kde tě nešikanuje ochranka a kde můžeš strávit ty 2-3 dny skutečně podle sebe. Free party, tam nejsou hranice. Je to vlastně o té volnosti. Užít si svoji oblíbenou věc, ten svůj rituál ve vší svobodě, bez prostoru ohraničeným plotem. Bez toho, že by se ti někdo neustále snažil něco prodat. Je v tom určitě jako nezaměnitelný kouzlo, kvůli kterému to ty lidi mají rádi. Je to vlastně zážitek, který si každý může jako zažít podle sebe. No, není tam žádná formule, kterou bys musel jako následovat, takže je to naprosto jako skutečný. Jo, jako ten vlastně koncept je trošku odlišný. Na těch free party se smejvá ta hranice mezi tím performerem a účastníkem, kdy vlastně jakýkoliv návštěvník té free party může být zároveň performer. Není tam stanovená pevná hranice mezi tím, kdo tu party pořádá a kdo tu party konzumuje. Tak základním stavebním kamenem takový free party je sound systém. Kolem toho se potom jako odvíjí všechno ostatní, vlastně od zvuku, po světla,
po nějakou logistickou část, až teda po tu samozřejmě hudební. Takže je to takový organismus, který se skládá z různých audiovizuálních prvků. Sound systém bych přirovnal rodině na 100%, protože jak bych jako tak řekl, že u nás v subkultuře se hodně scházejí takový jako ztracený děti. Takže ten sound systém kolikrát jako plní tu roli takového motivátora, je takový jako záchytný sítě, přece jenom jako nějaká tvůrčí činnost je jako pro tu jako lidskou duši dost blahodárná. Jo, tady rozjedeme hajtky, ty tam máš vox efektíky, takže nějaký povídání by tam, nebo no. Díky, to je tohle, ne? Jo. Přesně tak. Každý track začíná s nějakým motivem nebo nějakým nápadem, který ho dělá zábavným, že jo, nebo zajímavým, takže nejčastěji to začíná nějakým arpeggiem nebo nějakou přesně hláškou nebo něčím hodně jako výrazným a na to se potom dolepujou jako bicí a ostatní elementy, takže buď jako nějaký nápad vystřelí Váňa nebo ho vystřelím já a potom na tom jako dál pracujeme, no. Jako jakýkoliv track si myslím, by člověk měl mít hotovej, nebo ten základ toho tracku by měl mít hotový za 2-3 hodiny. Jo, jako za jeden večer práce. Potom následná, ale mixáž a editace trvá asi nejdelší dobu, no. Takže v průměru na takový jako písničce, která jde na vinyl, strávíme já nevím, 2 týdny až měsíc času. No, něco takového, až dojde k takovému finálnímu produktu, jako. No pro mě proces tvorby neznamená nějaký pevně daný schéma. Většinou k tomu předchází nějaká můza, nějaká inspirace, která může obsahovat jenom nějaký zvukový věm. A vlastně je to takový proces, který jde ze mě a na začátku toho procesu v drtivé většině nevím, kde bude ten konec. A to je právě to hezký na té tvorbě pro mě. Já třeba rád si používám různé hlášky, třeba krátké úseky a výseky, které si různě moduluju, z kterých si vytvářím vlastně zvláštní synťáky. Filtřík, poladíme. Tak, jak bychom mohli nějaký kopáček přidat. Jdeme. Pak mám tady ještě nějaký asi další, ještě přidáme zvuk. Hláška číslo 2. A jdeme. Tak a takhle máme vlastně nějaký základ, který pak můžeme použít buď do tracku nějakýho a pak ho zpracovat v Abletonu nebo do live setu, můžeme si s tím dělat vlastně, co chceme. Abych jako nerad tady českou scénu podceňoval, ale přijde mi, že tady je málo producentů. Je tady málo producentů, ale nejenom v té naší subkultuře, ale například i v drumbassu. Na obou rukou prostě člověk napočítá veškerou jako producentskou základnu a tak je to daný těma podmínkama, prostě máme tady dobrý pivo, hezký holky, jo, a to vlastně zabere už spoustu času, takže asi spoustu lidí to limituje, takže už jim nezbývá tolik času na produkci, což se dá jako pochopit, jo, ale i tak si myslím, že by se ty lidi mohli tady tomu víc věnovat, no. Tak hodně mě baví jezdit do Německa, takže konkrétně v Drážďanech máme základnu solidní. Super vibe v Itálii, ve Španělsku, jo, prostě to jsou jako země, které jsou opravdu srdeční a lidi tam opravdu umějí jako za to vzít. Samozřejmě jako nechybí ani Rakousko, Belgie, jo, Holandsko, to jsou prostě všechno. Neopomenul bych Francii, samozřejmě. Tam je scéna taky hodně velká. Francie je hodně jako dopředu, co se týká jako kultury, těch samotných akcí. Já musím říct, že vlastně většinu desek prodáme právě ve Francii. Kontrolní otázka, soudruži. Co udělá náš dobře známý samopal vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? No?
právě 0523 a vypadá to, že buď došla nafta v generátoru, nebo že se produkce opila a nechala nás tady samotný. Záleží, jestli se objeví jako někdo, kdo má dostatečnou autorizaci na to tady znova rozběhnout. Já osobně jsem aktivní v sound systému a je to pro mě jako, že jsi jako s přáteli venku v přírodě a u toho zažíváte spoustu jako dobrodružství a překonáváte jako jak technický, tak jako nějaký překážky. Je to vlastně celý neuvěřitelná jako zábava a pro mě jakoby těžko bych hledal něco jako zábavnějšího, co bych jako vlastně dělal. No. Mě žene vyšší moc a furt dál a dál. Nemůžu přestat.